Zweigeltrebe, u nás často lidově jen Zweigel, je původní rakouskou odrůdou vyšlechtěnou Fritzem Zweigeltem z odrůd svatovavřenské a frankovka. V Rakousku jde vůbec o nejrozšířenější modrou odrůdu a její plochy se zde stále zvětšují. U nás patří společně se svými rodiči k nejrozšířenějším modrým odrůdám, přičemž podobná je spíše frankovce. Nejvíce rozšířená je na Mostecku, Brněnsku, Strážnicku a Mutěnicku. Pokud jde o kvalitu vína, při jejím pěstování je potřeba omezit počet hroznů na keři. Při omezených výnosech jsou vína z této odrůdy barevná, plná a ovocitá, v mládí relativně řízná. Po vyzrání se však stávají kulatými a hebkými. Ve vůni i chuti můžeme najít tony peckového ovoce, jako jsou například višně nebo švestky. Také tony lesního ovoce, jako například ostružiny. U vyzrálejších vín se pak tyto tóny mění do podoby kompotovaného ovoce, nebo můžeme nalézt stopy černého koření. Dodejme také, že Zweigeltrebe je jednou z velmi oblíbených odrůd pro výrobu růžových vín. Vína z odrůdy Zweigeltrebe jsou vynikající k tmavému masu. Pečeného vězí, dušeného vězí, jehněčí, nebo také pernatá zvěřina, jako je třeba bažant. Nicméně vyzkoušejte tato vína také k drůbeži, ať už to bude pečené kuře nebo husa. Já osobně ho mám rád k hovězímu ragu s višněmi. Tak na zdraví a dobrou chuť, tentokrát se sklenkou moravského nebo českého vína odrůdy Zweigeltrebe.